Takže pozor, 3, 2, 1, pojď! Tak pojďte Martinovi fandit! Dvakrát seknul a už stojí nahoře. Má tady připraven další vrchol. Hopla! Trošku se mu to prkno haklá, protože přece jenom ty podmínky nejsou ideální, ale mlátí do toho hlava nehlava a za chviličku už to prkno bude dole. To je neuvěřitelná rychlost tohleto. 93 metrů a on se ohání sekerou, jako kdyby stál na pevný zemi. Neuvěřitelný, co tady dneska vidíme. Za chviličku už ten špalek určitě sletí a já chci slyšet vaše Martin Komárek. 53 sekund, tak to je neuvěřitelný. Kejvalo se to hodně, Martine? Nebo to šlo? Šlo to? Lidi dobrý, v pohodě? Ne. Nic, tak jdem domů. Martin Komárek, 4